Dár, tady Staroda, dalším videem. Dár, tady Staroda. Mám tady další video. Jde o to, že jsem koukal včera na to video, co jsem točil ohledně Sobotkovy demise a došlo mi, že tam některé věci jsou takový zkratkovitý. Jako to, co tam říkám, je samozřejmě to, co si myslím, je to pravda, ale nemusí to být úplně pochopitelný pro každýho, takže jsem se chtěl k tomu trochu vrátit a trochu to video komentovat. Muzičku stlumit. Možná nejdřív změním jakoby obecně tu kvalitu a tak. Mrzí mě, omlouvám se za to hučení notebooku, který bylo v té jedné části videa, vlastně z indooru. Jo, protože sice na jako to vybavení nějak jako nehrotím, ale prostě tohle jsem si mohl odpustit, takže příště už budu chytřejší a budu vědět, jak to dělat. Proto i točím teďka v autě, protože si myslím, že tady ten zvuk je docela v pohodě, takže to takhle udělám. Třeba několikrát ještě příště, no. Myslel jsem, že vylezu ven na sluníčko, protože dneska je fakt hezky, ale venku to zase strašně hučí, takže to se dost dobře nedá dělat, teda až bude nějaký lepší mikrofon. Takže to je k té kvalitě. Co se týče té samotné Sobotkovy demise a toho, co jsem o tomu říkal, jo, já jsem to vykládal tak, že to byl dobrý tah od Sobotky, ale proč to tak vlastně je, ono to tak vůbec nemusí působit, jo. Teď se třeba říká, že to je na straně Zemana, že ten se s tím bude dělat, co chce. Jo, víme, co udělal v roce 2013, kdy si tam dosadil svý kámoše do úřednické vlády a podobně. Jo, samozřejmě, Zeman má velkou škálu kroků a může si dělat jako co chce, stejně tak Babiš, který mu někdo přisuzuje, že na tom ještě vydělá, že prostě pro něj to špatný není, tak i to je možný, jo. Je taky mazaný a určitě si na tom nějak tu kampaň rozjede, i když počítal spíš s tím, že bude odvolaný, než že bude demise celý vlády. Takže to, co bude dál, tak samozřejmě to se ještě uvidí a všichni ty tři hráči, o kterých jsem mluvil, Sobotka, Zeman, Babiš, jsou silní. Možná Sobotka je dlouhodobě z nich nejslabší, ale jsou silní a budou mít nějaký další kroky, které budou mít nějaký vliv a nějak se to rozjede, ale ten tak dobrý Sobotkův, já myslím z pohledu té aktuální situace, toho, jakoby, toho okamžiku, kdy se to stalo a to, jak to vykolejilo ty jeho dva soupeře. Jo. Vlastně ta další, to volební klání, jakoby ta bitva, ta bude, nebo ta válka, taková volební, bude vlastně od té série bitev. Vlastně budou sedít různý, budou se tahat kauzy, budou různý témata a v každém tématu dojde k nějakému souboji a vždycky z toho bude nějaký vítěz poražený. Takže je to vždycky v těch kapitolách, epizodách, těchhle drobných půtkách. A tyhle tý prostě vyhrál jednoznačně Sobotka z mýho pohledu, protože zaskočil úplně všechny. Jo, podobá se to třeba Británii, kde Mayová vlastně vyhlásila taky předčasné volby, což vůbec nikdo nečekal, ani prostě komentátoři, tuhle demisi vlády taky prakticky nikdo nečekal. Je zajímavý, třeba podle informací Respektu, jako několik lidí to tušit mohlo, protože podle Respektu vlastně v úterý, když se Sobotka potkal se Zemanem někde na ČVUT, byl na nějaký akci, tak se vlastně s ním vyjednával to odvolání Babiše, jestli by vlastně na to Zeman přestoupil. A Zeman se vyjádřil, že jakoby ne, že ho neodvolá. Takže vlastně co Sobotka mohl dělat, jo? Kdyby ho odvolal, po čem teďka hodně lidí volá, včetně i opozice a podobně, tak vlastně by ještě na tom byl hůř, jo? Naběh by si Zeman by ho prostě vyfakoval a bylo by to ztracený. Takže to, že udělal demisi vlády, tak i skrz to je to vlastně super krok, že je to hodně prostě nečekaný, jo? A teďka přešel vlastně do protiútoku a teďka ty ostatní se musí bránit, to je vždycky jakoby lepší pozice. Samozřejmě otázka, jak to teďka bude, jak to bude teďka hrát dál, jo, co se prostě teďka bude dít dál. Jo, Sobotka je spíš takovej jakoby nudnej týpek, jo, tyhle ty jakoby takovýhle zářný okamžiky, tak těch moc nemá. Takže kdo ví, jakoby jak se to posune dál, no, to se prostě uvidí, jo. Mně to je celkem jedno, jak dopadne, já ČSSD nevolím, ani Babiše, takže mě to baví jen z tohohle pohledu, jak se tyhle ty tři kohouti mezi sebou takhle mydlej a je to sranda, no. Tomuhle krátkému videu mě napadlo vlastně moudro na závěr, trošku i pro mě, ale pro kohokoliv. S točením videí je to podobné jak s hraním online her třeba StarCraftu. Jo, když se člověk chce zlepšit, tak by měl vlastně se dívat zpátky na ty svoje hry a hledat v nich chyby. Jo, je dobrý se zlepšovat obecně, myslet si na to, v tomhle se můžu zlepšit jakoby obecně, objektivně, co je dobrý, na co se zaměřit, ať už technika nebo nějaký projev, světla a podobně. Ale je dobrý se dívat na své chyby a ty odbourávat, protože jen tím pokrytím těch chyb, tak se vlastně už ta kvalita zvedá tak jako tak a mnohdy to odstranění těch chyb je vlastně mnohem rychlejší, efektivnější, než se snažit honit nějaký jiný kvality. Takže to by bylo ono.
takže zdar.